Strana 27, cvičení 5, přečteme si zadání: vyřešte slovní úlohy. Na obalu potravin je uvedeno datum, dokdy bychom měli potraviny spotřebovat, nebo minimální trvanlivost potravin. To je tadyhle. Tady je to takhle. Tady takhle. A teď se podíváme na Ačko kolik dní by zbývalo ke konzumaci jednotlivých potravin, kdyby bylo 30. 6. 2016. Takže tento datum už je dávno za námi. 30. 6. 2016 je a Doba spotřeby toho mléka je 6.7., takže to je těch 6 dní v novém měsíci. Zkuste dopočítat tyto dvě potraviny a ještě B a C. Přerušte si video a za chvíli se sejdeme. Tak jak jste dopočítali úlohu A? Podíváme se na řešení. Tak, ano, já jsem to vypočítal dobře, těch 6 dní, a teďka máslo. Podíváme se na máslo 10.8. Takže to máme ještě celý červenec a 10 dní ze srpna, takže dohromady 41 dní, no a džus 10.10., takže to je celý červené, celý srpen, celé září a desátý měsíci 10 dní, takže to je dohromady 102 dní. Tak a jak jste si poradili s béčkem? Kolik dní po datu spotřeby by u jednotlivých potravin uplynulo, kdyby bylo... 1.11.2016. No, kdyby bylo 1.11. a v regálu ležely tyhle potraviny s letím datumem, tak by mě bylo úplně jedno, kolik dní je po té záruční době nebo po té minimální trvenlivosti. To by se mě moc počítat nechtělo, prostě to tam nemá co dělat, já bych si je nekoupil. Ale kdo jste to přece jenom počítali, tak se podívejte na to. Tak, u toho mléka je to 117 dní perfektně čerstvé mléko, u toho druhého u toho másla 82 dní a u toho džusu 21 dní. No, myslím si, že tohle je zbytečné počítání, protože opravdu potraviny s prošlou záruční dobou nemají na půltech co dělat. No, takže s tím bych byl hotový hned, Cčko. Kolikátého by bylo, kdyby uplynulo 30 dní po datu spotřeby mléka? Ježíš Maria, 30 dní po datu spotřeby mléka, takže 30 dní po 6.7. Tak, jak to vypočítali jste? 5.8. Takže. Do konce července 31 bez 6 rovná se 25 dní, a ještě potom 10, jo, 5 dní k tomu, takže 5. srpna 2016. No, co by mělo tohle cvičení přinést? Uvědomění si, že opravdu na obalech jsou tyto datumy a dávejte si pozor, jestli kupujete ještě potraviny, které nemají prošlou záruční dobu nebo minimální trvanlivost.